Takže čau dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa a dnes to bude speciální video opět. Bude to ukázka lokomotivy T211 00666. Je to z výtopny Jaroměřice, myslím, nebo teď nevím, jestli říkám blbě, jak se omlouvám, tak nevím. Tato lokomotiva sloužila převážně na posun, prťavá. Označení má teda T211 700 703, já myslím, že 701, ale nevím. Přezdívá se jako prasátko, anebo zapalovač. Tato lokomotiva 703 stála v Tanvaldě, zapalovač, ale nebylo to T211, ale bylo to 703. Dál to od téhle lokomotivy už nevím nic, ale je to hezký model. Mám k tomu i kabinu. Ona není k tomu, ona je k 700 z Trains Military. Ale vidíte, že je velká hodně, že prostě ta lokomotiva taky prťavá. Kabina je proti tomu velká, je větší než ten vlak. A jinak je to hezký model. Co můžeme rozjet. Ty ukázky budu točit na série, nebo to říct prostě víckrát, akorát jak přijdu na nějakou lokomotivu, která se třeba líbí, nebo o ní aspoň něco vím, tak to natočím. Ještě vám chci ukázat pracovní pluh, o tom fakt nevím nic, ale vím, že to je pracovní pluh. Takže já ho dám na tuhle mapu a pak se vám opět ozvu. OK, takže tady můžete vidět pracovní pluh. Včera jsem ho přidal na stránku Trains Ripy, tak se tam můžete kouknout, ale jděte to sáhnout, jestli to chcete třeba. Jinak, co tenhle model umí, tam to ukážu. Tohle. Vidíte, a třeba má to i zvuk, když jedete, tak má to i zvuk podhrabávání. Což je libový. Takže se Brno. Já neumím to vyslovit. To zvedneme. Takže to by bylo pro tohle video všechno, já se s vámi loučím. Můžete dát like, odběr a čus.